Ahoj přátelé, já jsem Michal Janáček a povím vám něco o tom, co je to vlastně podnikání for you. Jirka mluvil o tom, že člověk, který nesní nebo si za těma svýma snama nejde, tak ten vlastně jakoby pomalu umírá. Ale my si myslíme, že existuje spoustu lidí, který by si za těma svýma snama chtěli jít, který by si je chtěli splnit, ale prostě jenom nevědí jak. Jo, a proto tohle vlastně vzniklo podnikání for you. My těm lidem chceme ukázat, že je možný si splnit svý sny. A nejenom, že je to možný, ale taky jim chceme ukázat, jak je to možný. A dokonce je i osobně jíst. To ostatně uvidíte na našem webu. Já bych chtěl slíbit, že do nějaký krátké doby, dejme tomu pár týdnů, se na webu objeví možnost nebo nabídka, která bude právě pro vás. Myslíme si, že v České republice neexistuje platforma, která by vás naučila, jak efektivně podnikat. Prostě člověk, který už má nějaké zkušenosti, který se vás vezme pod křídla, nic za to nebude chtít a vlastně vám jenom bude předávat zkušenosti. Jo, tohle je ta naše myšlenka, prostě, aby se co nejvíc lidí v České republice mělo tak, jak by se chtělo mít. Takže sledujte náš web, možná se tam v brzké době objeví právě ta šance, na kterou čekáte. Díky.